Dobrý den, jmenuji se Uršula Virtusová a pracuji ve Slezské diakonii od roku 2003. Pracuji ve středisku Elim Stonava, pečovatelská služba, a patříme pod oblast Karvinsko. Z celého srdce bych chtěla za oblast Karvinsko právě popřát Slezské diakonii k 30. výročí, aby měla neustále kolem sebe tak úžasné lidi, kteří právě vytvářejí tu kvalitu, radost, inovaci a soudržnost v organizaci, kdy mezi klienty, mezi rodiny vnáší naději a rozsvěcuje světlo tam, kde je ještě možná zhasnuté. Velice bych chtěla popřát, aby i zaměstnanci, kteří do organizace přicházejí, měla takhle stále otevřená srdce, tak, jak to vnímám po celou dobu. Aby organizace neustále vnášela radost, boží požehnání do srdcí nás všech. My v obci máme taktéž partnery, kteří vnášejí do našich srdcí, našich klientů, ale i nás zaměstnanců mnoho radosti. A to jsou církve, je to knihovna, je to základní škola, mateřské školy s polským i českým vyučovacím jazykem, jsou to různé spolky, ale je to i obec samotná. A právě jeden z těch spolupracujících partnerů, a to mateřská škola Dolany s českým vyučovacím jazykem s názvem třídy Motýlku, by vám taktéž chtěli popřát k 30. výročí. Se pouze podívím, kolik let a kolik zim. Kráčíte všichni ruku v ruce, dokážete zahřát mne jedno starší srdce. Teď vám do vašich dlaní posíláme blahopřání. Dělejte stále, co vás spojí, mateřská škola Dolaňáček při vás stojí. Že jste to dokázali, smykáme pějem slova chvály. Doufám, že těchto pár vět budeme vám moci poslat za dalších 30 let.